Nazdar, vítaj hovna lítaj, vítám vás u svého druhého vlogu. Takže, tématem tohohle vlogu bude 25 faktů o mně. Tak, fakt číslo 1, mé jméno je Jirka. Fakt číslo 2, narodil jsem se v Olomouci. Fakt číslo 3, bydlím v Olomouci. Fakt číslo 4, moje oblíbená barva je černá a modrá. Fakt číslo 5, mé záliby jsou YouTube, basket a holky. Fakt číslo 6, mám na prdeli 2 půlky, velice nečekám, že? Fakt číslo 7, mám 3 nohy, ale jedna dvou z nich dokážu stát. A jedna dokáže. Fakt číslo 8, můj první sexuální vztah byl s Ančkou Dlanovou. Fakt číslo 9, moje YouTube jméno je Lilako. Fakt číslo 10, s ním všechno, co dostanou na oběd, páč nic jinýho nedostanu. Fakt číslo 11, můj oblíbený hokejový tým jsou HC Kohoutí Olomouc. Fakt číslo 12, v životě jsem neochutnal nic, co ze mě vyšlo. Fakt číslo 13, přemýšlím o kokotinách. A to doslova. A nebo co? Fakt číslo 14. Právě jsem viděl 3 letadla. Fakt číslo 15. Moji první cigaretu jsem ukradl bratranci. To se na to nedívá. Fakt číslo 16. Můj nejdelší klub na Péru se jmenuje Gregor. Bohužel už ho mám. Fakt číslo 17. Studuji gymnázium. Fakt číslo 18. Mám alergii na mléko a obilí. Fakt číslo 19. Moje oblíbená YouTube videa jsou In Russia the Beats Drop You. And Batman theme. Fakt číslo 20. Než usnu, počítám ovečky. 1 kozel. Bé. 2 kozly. Bé. Bé. Fakt číslo 21. Nemám žádného domácího mazlíčka. Fakt číslo 22. Milášky jsou zatraceně a aby ho smrtka ojebala. Fakt číslo 23. Tato fakta jsem vymýšlel v hodině tělesné výchovy. Fakt číslo 24. Budu točit jak vlogy, tak let's playky. Fakt číslo 25. Můj oblíbený nerost je tráva.